country píseň. Ale Oldo s bráchou vedle leží háta tekla, na vodu ohnivou zas nechala se zvykla. Zrovna kolem, tak jim říkám, co vy koni? Oni se vohnali, se pravdější než v loni. Chvíli na to kousně do oka někam fouk, a jak mu chutnalo jsem ani nedokouk. Tak jsem mu popřál pevný zdraví, hodně krve. Z trávy se ozvalo, prej, už to nehul blbé. Po poli svoli jede směle traktorista, že strážnou když tak hádá, je to jeho vesta. Jdu k němu pro radu a taky nějaký čtení. Když se na mě kouk, prej, pro tebe to není. Jsem celý špinavý a na botách je hlína. Sedím teď v hospodě a ta servírka je lína. Říká mi slečno, už chápu nekonečno. Tak dlouho mlátila mě, potom láví vína. Pak vidím malýho, dost ožralýho týpka. Nožičky pletou se mu z hospody do sklípka. Volám tak malej a tak nacabranej. A on prej drž a nese se do skřípka. Po poli svoli jede zase traktorista. Volá na mě, že prej něco se chystá. A že prej jeho vesti půjdou přímo k Bohu. Tak jsem se na něj koukal, zlomil jsem nohu. To je hezký.